Ahoj, Stomaky, a vítám z se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Máme tady něco podobně, co už jsme jednou hráli. Jsou to dveře 50 na 50, kde si musíte vybrat, které jsou správně. Očividně správně jsou vpravo. Na co jsme to hráli, tak si pamatuju, že většina z vás se strašně líbilo, že já jsem se obětovala, sakra, nevím, kam ta holka šla. Že jsem se hodně obětovala oproti Vendovi a že jsem byla takovej, jak to říct, ovečka, která se nechala obětovat, a aby ostatní mohli jít dál. Yeah. Sice, dobře ti, tak? Ty kráso, ty tam je jumpscare. Ty kráso, jo, vidím to. A evidentně bys měla mít asi možná po každý úplně totálně jiný, takže to bude ještě docela vtipný ty dneska. Cool, tak to je hustý. No a samozřejmě co, tak minulou jsme jenom umírali a tentokrát je to jakoby strašidelná verze, kdy vlastně přesně máte tam nějaký jumpscare. Máte tady i různý speed, tak koukám, já mám speed 16 vlevo. Já taky 16, doprava. No. Jo, jasně. Tady jsem chcípla totiž. Jo, dobře. A jdu doleva. Dobře, jdeme furt za makinou, mám teprve 9 dveří, no jako teda oni jsou teda hodně jako předu. Počkej, teď jde za mnou týpek, jo jasně, teď to jsou ty dveře. Tak a teďka jsem si chtěla říct, že asi jsem přišla na to, jak to ochcávat, ale očividně ne. Očividně nepřišla, tak to nefunguje. Protože on tam je sem tam vidět úhel světla, jenže ono i u některých dveří to je víc vidět než u těch druhých. Jasně. Hele, já jdu teďko s jednou skupinou, až tam půjdeš, tak já tam za tebou dojdu, protože já jdu teďko s jednou skupinou a oni furt jdou dál, tak ať to otevřu co nejdál. Jo, jasný, vidím. Teďka já jdu tady taky s nějakýma dvouma lidma. Krásno, já jdu furt dopředu. Dobrý, očividně jdu za tím klukem nějaký něco od G a furt jde taky rovně. Dobře, tak doufám, že nás dostihnete, protože... Kam on je nějaký, on má dobrý speed, on má rychlej speed, protože nám úplně zdrhá. Dobrý, ale zatím furt jde dobře. Sakra, tady skončil. Jo, tak... A vedne zdej, teda dál. Jasně, ne, tam ne, tam těma dveřma nechoďte. Přesně, teď běž, ano, do leva, levo, tak. A počkej, seš... Rovně, jo. Tady, ano. Jo. OK, teďko zrovna ten, kdo měl speed, tak teďko tady proběhnul a my jdeme se všichni za ním. Teďko šel tady do leva, jasný. Tudy. Teďko tady, nějaká Katrina, nebo dobrá, jak se jmenuje. Teď bych řekl, že tudy, a teďko už oni jdou teda taky dál zase rovniny, nebo co to. A už jsme evidentně skoro u konce za chvíli, no ani ne. Ty vyklu tam toho ještě dost, ale máme furt 5 minut, jako. No právě, to je celkem cool, jako ale... Jako chápu, že ty, co mají speed, tak to mají jakože... lepší, že jako rychlíš sem doběhnou, že já jsem pomalá, takže ono to jako moc nepůjde. Jo, no, ha, tady tudy pojď. Tak, dobrý, někdo tam vlezl, to mi se tam ukázal právě ryb na těch dveřích. Ha, teď a tudy, pěkně. To jsem udělala já, jo. Tako fakt, ty jsi to udělala. Já jsem se obětovala. Zase se proč se obětuješ, když se může obětovat někdo jiný, když je asi tolik? Ale protože já nejsem ten typ člověka, který chce čekat na to, až ti to někdo objeví. No dobře, no. Chápu, Maki nechce vyhrát. A ne, já chci vyhrát, sice tam jako no, nevyhraju, protože tam asi jako nedoběhnu do té doby, ale spíš takový to jako, proč bych chtěla čekat na někoho, než se obětuje, když jako se můžu obětovat já. Dobře, no. Jo, sice nemáte ten vin, ale to už je jedno. Sice tady nevím, jestli to je, jestli musíte vyhrát jako jeden jediný člověk, anebo může vás vyhrát jako víc, který jako projdou všechny těma dveřmama. Těžko říct, no. Nicméně, kam až se teďko dostala? Já jsem v polovině teďka. Jo, teprve, jako ty to docházíš. Je tady hodně. To je jako potom problém, ten speed, že by to chtělo právě dávat jako asi větší speed, no. Očividně tady dostaneš plus jeden speed jednou za 4 hodiny. To si děláš se, a jo, no tak to je. Maximálně, že se koupíš z jeho za Robux. A nebo, ale to jako to mi přijde zbytečný, když tady budete jenom chodit. Jednou, dvakrát. Ale očividně někdo tady jede jako 46 minut, což je jako dost. Jo, tak, nebo možná a za vin. Skončila jsem, už víc nevím. Dobře, tak vpravo, ano, vlevo. Jo, nějaká týpka. Furt rovně, ano, jo, tak dobrý. Paráda. Tak tady u nás konečně už budete. Já bych řekl, že to budou ty dveře. Kurně, já, mám jumpscare. Vy jste se moc neposunuli teda od těch, co jsem... Vůbec, jo. Se já vlastně obětovala.
Je to úplně totálně napěst. No, já jsem se obětoval teďko, abyste ještě tak mohli se posunout dál. Uvidíme, jestli někdo z nich se teďko obětuje taky, ale já jdu teďko za váma. Ten týpek s tím speedem by se mohl sakra obětovat. Vždyť sem doběhne za chvíli. To je pravda. A nebo, co když, jako, mám ještě 2,5 minuty, co když jsou to takový ty týpci, který čekají na ty větší skupinky, aby jako víc lidí mělo ten win? To spíš ne. Dobře, tak ne. Chtěla jsem trošku jim vylepšit image, jo, co si budem. A já mám takový jeden, že to může zvítězit jenom jeden, nebo těžko říct, jak je to dělaný tady v téhle týbeny hře, ale řekl bych, že to bude spíš jenom, chybí o tom, nám že jenom jeden. Poslední dvoje dveře. Dobře. Já jdu pomalu, ale jistě teda za váma, no, takže... Bohužel se to nedá ochcet, že by jako zatím bylo něco vidět, bohužel to taky nejde. Je to hrozný, vždycky jaký ty naše pochcávky, nebo tak už to tady nefunguje. Někoho strčili nebo něco takového, to by bylo doprava. Je dobře, takže už máte poslední dveře, jo? Jo, poslední dveře. Ty kráso, já vás ještě chci stihnout. Poslední dveře, uhněte, kdo, proč se nemůžem šťouchat? No, hele, ty vždycky jsi zrovna zastánce toho, že prostě chceš, aby se to nešťouchalo, jo. A teď najednou chceš, aby se to šťouchalo. Jo, protože chci zvítězit. Poslední dveře. Ale chápu, že nikdo se nechce obětovat, no. No jasně, no. Nebo nedá se to nějak takhle vochcat, ale tady to problikává, že tam nevím. Je to žlutý, ta... Já to věděla, že to jsou vpravo ty dveře. Já nevím, věčko, takže Maki, ale tak jsi by to mohla ukázat to... aspoň. Jaha, promiň. Ty vole, já tady teďko už jsem na konci, že jo, no, takže nic, no. Ne, promiň. Vidíte to, Maki, že tady se vždycky obětuje, teď se neobětuje. Jaký to byly pravý? Vpravo, ty poslední byly vpravo. Dobrý, tak jsem tam, mám taky win, děkuji. Tam to prosvícovalo v ty levo, v ty dveře, ty neprosvícovaly, ty vpravo prosvícovaly. Tak možná zkusím, musí to jít nějak ochcát. Jinak mám taky oranžový trail za sebou, koukej, chceš ho taky? Zadáčo tady je, za jeden win ho dostaneš. Má tím projdi a máš ho. Čím víc winů máš... Proč tam nemůže být i win, teda to speed? To nevím, ale čím víc winů máš, tak tím máš lepší trail. Okej. Tak, začíná nám nová hra a musíme přijít na to, jak se to dá ochcat. Chceš to ochtávat, jo? Bylo teďka divný, že všichni šli do správných dveří. No, protože podle mě ty na začátku se buď prostě se obětujou a prostě jdou, jo, reálně. Vidíš to sama, že prostě... Ne, musí se to dát nějak bochcat, mi neříkej. Podle mě nedá, hele, nevím. Je to prostě divný. Ale dobrý, hele, jdeme teda dál, tudy. Já si myslím, musí to jít. Hele, vidíš, dobrý. Až tam bude mít lidi, tak to musíme prozkoumat. To je z různých úhlů, podle mě si to musí dát ochcat. Nebo když tak lidi napište do komentářů, jak si myslíte, že se to dá ochcat, nebo jestli se to dá nějak ochcat, tak nám napište nějaký návod, prosím. Já nevím, neříkám, jsem si myslela, že to bude světlem, ale světlem to není. Ale jako, jestli to třeba někde nějakým daným úhlem nemůže jako prosvítat, víš? Takhle, jako to by telsky jako taky mohlo, bych si říkal, protože no, ty ale... poslední dveře tam měly prostě mezeru a prosvítali. Mezeru a prosvítali. No i fakt, se to tam probagovávala, tata. Jdeme tudy, dobrý. Je to úplně takový napěst, prostě nevíš, a hlavně to nechceš riskovat, že jo? Nevím, já zkouším furt kameru takhle otáčet, vypadá to divně, jak jdu tudy. Dobře, jady. Nepřišla jsem na to. A celkem dost lidí tam šlo za mnou, blbci. Blbci. To, takže je to blbý, že se to nedá. Já myslím, že to jde. Maky ochcávačka prostě, no. Jo. Je nepraktický. Sice jo, máte na to, já nevím kolik, asi 10 minut bych řekla, že na tu jednu danou hru. Tak za těch 10 minut, jako je právě ta dlouhá čára, že těch dveří tam je strašně hodně. Kde seš teďko ty? Já nemám páru. Jo, já tě vidím, ty nejseš ani kousek ještě u nás, jste šílený. Tím pak budu muset zase dlouhý. Říkat ty dveře, tyjo. Dobrý, tady doprava, to vím. A dál nevím. Tak jo, počkej, kde seš? Tamhle je Cookie. Já tě ani nevidím, tyjo. Cookie jde za mnou v pohodě, Cookie. Jo, dobrý. Tak já vám pak řeknu, když tak jo, já jsem viděl Cookie. Teď už víte ještě, teďko, ano, tam tudy, přesně. Doleva. Ano. Doprava. Jasně, odhle, oni vám to tam ukazují, tak je to v cajku. Doprava. Kurňa, jsem zase dostal jumpscare, kurňa.
Dobrý, no, tak... Tak doprava. Jsem zase na začátku, no. Doprava, ne, kluky! Já ti pak řeknu, jo, teda. Dobře, dobře, dobře. Se to větší speed, tohle to mě už taky vytáčí, jak jsem pomalej. Jo, třeba bych čekala, že dostanete nějaký speed za ten winch, jo, nebo takový bonus. Prosím, no, no minimálně aspoň ten jeden, ne, že za, až za 4 hodiny, co to je. No jasný, to já si vím, že tady prostě nějaká typka má otevřených dveří 4023, jako. A je pomalá? 68. Ne, řekla bych, že to bude zrovna rychlá. Tak ta už do toho podle mě musela investovat. To asi jo. Až se budeš blížit, tak řekni. Dobře, dobře, dobře. Jako vidíš nahoře, že se pomalu, ale jistě blížím, jo? A no, já ti jdu naproti. No, asi pojď. Zatím teda jako furt vidím ještě neustále otevřený dveře. Teď jsem na konci. Jo, takže tudy, jasně. Jsem hodná, že jo? No, poprvé. Cože? Co? Hej, a tady dál už nevím. Tak, jsme v řiti. Tamhle vidím, to je potom vpravo, no. Dobře. Jo, tak půjdeme rovně, jo, že tam je to vpravo taky. Aha, aha. Dobrý. Dobrý, už jenom, jo, celkem dost ještě dveří. Dobrý, už jenom. Ještě hodně dveří, tak takových, 10 určitě. Teď se hlavně neobětuj, jo? Dobře, dobře, teď už se nebudu obětovat, protože si to bych sem, za těch 5 minut si myslím, že bych sem jako doběhla, jo. Jo, určitě, ale zase jako pak riskuješ to, že ti pak nikdo neukáže, že se... No, jako jo, ono je to už pár dveří. Já bych řekl, že to budou tyhle. Si chceš obětovat? Ne, nechci. Já si jenom jako, aby někdo tam šel do toho. Jo, tak že jsi připravený, že to jsou tyhle ty... Běž. Jo, tak ne, ony. Tak jsou to jiný. Ale počkej, ale tady to bylo teďka vidět trochu. Jo, zase najednou. Mi neříkej, ta holka prostě už musí mít daný to, že to musí nějak vědět, že to jsou ty dveř. Na jednu stranu ona si mohla odemknout za robuxy na 30 sekund, že vidí všechny otevřené dveře. To zapíšu. Nebo levá, 10 pravá, sekund. Levá, pravá, levá. No, jako jo, ty si to má za 10 robuxů si můžeš, nebo za 10 robuxů, za 100 robuxů si to na 10 sekund můžeš odemknout. Tak to ne, v žádném případě. Jako nikdy nevíš, holka prostě taky to jo, já tu hru miluju, chci to prostě dát úplně kompletně až do konce, jo, tak takhle si to třeba kupujem. No, to byla s těma vinama dle mého. No, to byla voda, no. Kuky, nechle tam, chcípneš. Já nevím. Lidi, já nevím, který by to mohli být. Třeba ani ze spodu, není to vidět třeba ze spoda? Taky ne. Je to, kdyby ne, ze spoda ale tam přijde, byli. Ale přijde, že pak jedny prostě některé dveře, ne všechny, ale někdo to chcípnul, že to je vidět, že prostě jsou dobrý. Dobře, ty jak to, že obětuju se. Mám to jako první! Ne. Ne, ty tam seš, joha, mě to totiž nevzalo. A za 2 viny máme zelený, pěkně. Ach, chudák kuky, bože můj. Jako jo, obětovala se, to se musí nechat, takže dík. A ty máš stejný vlasy, cool. Ale já bych to tady ukončila, protože nebudem čekat na další hru. Jsou to další 3 minuty a dalších 10 minut, než vlastně obecně skončí další hra, chápeme se. A 2 viny nám asi postačí, škoda, že speed teda není víc. A 2 viny můžeme mít zelený. Já vím, já už ho mám. Já už ho mám taky, já nevím, je to hezky, když běžíte, ale jinak nic moc, takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.